Trenčinu už po druhé. Právě tady tento muž už loni na konci dubna postřelil kuší údajného zloděje. Na konci dubna loňského roku mu na jeho pozemek vstoupila trojice mužů a on měl za to, že je chtějí krást. Když nemínili odejít, najednou ho vystřelil z kuše. Muže zasáhl do hlavy tak nešťastně, že v nemocnici na následky zranění zemřel. Tento případ by měl každým dnem začít rozplétat soud. U něj by se Šebesta mohl vyslechnout až 16-letý trest. Eliška Miterková, televize Nova. Zuzivou přestřelkou a požárem horské chaty zřejmě skončil týdenní hon na Christophera Wernera. Bývalý policista se mstil za své propuštění ze služby a vraždil své bývalé kolegy i jejich blízké. Čtyřnásobný vrah v chatě pravděpodobně uhořel. Tělo, které se v ní našlo, ale ještě nebylo identifikováno. Těžce vyzbrojení policisté obkličují horskou chatu, ve které se skrývá jejich bývalý kolega s vojenskou ostřelovačskou puškou. Vědí, že nemá rukojmí a tak pálí. Christopher Dorner chatě už asi ví, že jeho hra skončila. Přesto se nehodlá vzdát a střílí. Jeho kůlky zasahují dva policisty. Při přestřelce mezi policisty a mužem v chatě byly postřeleny dva strážci zákona. Jeden z nich zemřel. Se dosahuje nevídaných rozměrů. Vstoupit do chaty je příliš nebezpečné a tak dobí policie hází výmovnici. Následně budovu pohrcují plameny. Popel nakonec nachází zuhel na těle ostatky muže. Všichni jsou přesvědčeni, že patří Dornerovi. To však musí potvrdit testy, které mohou trvat několik dní. 33-letý Dorner zabil 4 lidi, mezi nimi i dceru svého bývalého šéfa. Na útěku byl celý týden, pátrali po něm stovky policistů. Byla to největší policejní operace v dějinách Kalifornie. Matěj Sviták, televize Nova. Slavy mění chování Čechů. Připravy se lidé málem oprali o kravicové mléko za 9,90. Video najdete na TNCZ. Uplynulý bývalý poslanec Petr Wolf přišel o byt v